neexistuje nic známějšího a tajemnějšího. Nic, co by dokázalo tak udivit svými funkcemi, mechanickými schopnostmi a rozsahem smyslů. A také úžasnou schopností porozumět. Na fantastické cestě se během jednoho dne ponoříme hluboko do obyčejných zázraků lidského těla. Našich nástrojů, motorů, infrastruktury, silniční sítě a obvodů. Během 10 000 mrknutí, 20 000 nadechnutí a 100 000 úderů srdce. Dnes je docela obyčejný, neobyčejný den tohoto úžasného lidského stroje. Magic Box uvádí neuvěřitelné lidské tělo.